Posloucháte podcast Business Nářez, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. Naším dnešním hostem je Kateřina Šrámková. Já tě zdravím, Katko, ahoj. Ahoj, holky. Ahoj, Kateřino. Já na tebe prozradím, že jsi zámecká paní, co má doslova koule. Před rokem totiž Kateřina se pustila do nového biznesu, ve kterém je nováčkem. Kromě zámku Loučeň se stala spolumajitelkou sklárny Koulier, která vyrábí vánoční kouličky a další nejrůznější ozdoby. Její misí se tak nově stalo udržení a podpora sklářského řemesla v Čechách. Kateřino, kromě toho, že jsi teď nově majitelka projektu nebo sklárny Koulier, tak já smím prozradit, že je ti 53 let. Což je takový věk, kdy mnozí si začínají stěžovat, že jsou nezaměstnatelní a příliš staří. A ty jsi přitom rozjela úplně nový projekt, ve kterém jsi naprostým nováčkem. Jak to cítíš? Já si myslím, že člověk se posuzuje podle toho, zda už cítí se na odchod do důchodu či nikoliv. A já za sebe musím říct, že se pořád cítím vnitřně mladá, takže pro mě nějaká číslovka v občance není bariérou toho, abych se pustila do něčeho nového. Takže pokud člověk má nápad, má energii a vidí zatím smysl, tak si myslím, že na věku vůbec nezáleží. Ty jsi mi dokonce zmiňovala, promiň. Že máš datum, kdy jsi jako oficiálně na odchodu do důchodu. Ano, moje důchodová kalkulačka spočítala, že do důchodu půjdu 31. května 2034. A co se stane v ten den? Už mám naplánovanou oslavu, protože významná jubilá a okamžiky v životě se mají slavit a já jsem člověk, který rád slaví takové mezníky, takže já už na tento mezník mám naplánovanou důchodovou party a v podstatě už budu rozdávat pozvánky. No nejvyšší čas. Je to ve středu, tak aby si lidi včas jako naplánovali, že nepojedou na Maledivy nebo do Krkonoš a nebudou na školním výletě, takže jako ten datum takový save the date, jo? 31. května i pro vás to platí, ale pozvánky přinesu příště. Děkuji, dobře. Ale znamená to, že bude jenom oslava, ale neplánuješ přestat pracovat? Ježišmarja, to bude jenom oslava. Promiň. To je důvod slavit. No to jasně, ale tobě jsem vzala nějakou otázku. No to jsi vzala, no. Já jenom tak jako přemýšlím, když jsi říkala ten věk, pustit se do nového biznesu, Kateřina duchem mladá. A já si tak říkám, biznis sklářský v současné době, kdy ty věci jsou, jaký jsou, kde se veme odvaha, energie, prostě tahle šťáva, tenhle drive. Za mě to v podstatě jakoby třetí projekt, do kterého se ve svém životě pouštím. A já kdykoliv jsem cokoliv začala, tak jsem jako nevěděla, do čeho jdu. Takže pro mě ten pocit, že to je odvětví, kterému jsem před rokem a pár měsíci vůbec nerozuměla a nevěděla, že existuje, tak pro mě to není limitující. My jsme zjistili, že je uzavřená sklárna na Vysočině, že 35 lidí, kterých tam bylo zaměstnáno po několik desítek let, takže se ocitli na úřadu práce a prostě bohužel v tom jejich oboru není kde v tom kraji pokračovat. Na rozdíl od jiných profesí, prostě, kde kuchař může vyměnit zaměstnání a jít třeba vařit do jiného hotelu nebo prostě do školní jídelny, tak foukač vánočních ozdob, pokud nepracuje v tom provozu, tak nemá kam. Takže mně se to upřímně lidsky dotklo, že by tito lidé zůstali bez možnosti uplatnění, tak jsme si s manželem řekli, že máme-li chuť a prostředky, jako prostředí k tomu, kde je můžeme zaměstnat a vybavit tu provozovnu technologiemi, takže prostě do toho půjdeme. Byla to taková trošičku i post-covidová deprese, kdy jsme asi měli potřebu něco nového tvořit, abychom zapomněli na ty měsíce dlouhé, kdy vlastně my na zámku jsme byli zavření a nebylo co tvořit, takže to byla taková jako kompenzace, si myslím, za ten covid trošičku pro nás mentálně. A vrátilo se jich všech 35 z toho úřadu práce? My jsme zaměstnali 18, protože někteří už mezi tím měli zaměstnání, že si ho našli, nechtěli to měnit. A také my jsme trošičku místopisně jinde, než byla ta původní sklárna. Takže pro mnohé z nich byla bariéra dojíždění, protože by to pro ně už nedávalo jak časově, tak třeba i z hlediska nákladu za pohonné hmoty smysl. Takže i z toho důvodu někteří prostě už jako nechtěli. Víc jak polovina, to je krásné. No. Vy jste ve vesničce Offlenda, což je pro mě úplně novinka a dozvěděla jsem se to vlastně díky tobě.
jaký ty máš vztah tady tomu místu? Manželová rodina odtamtud pochází a vlastně i ta naše provozovna je v místě, kde bylo to hospodářství, které je zdokumentováno někde v místních kronikách už od 17. století. Uhum. Takže jako je to doslova pro manžela, to je na rodné hroudě. To je krásné. To je hezký příběh. A k tomu vlastně název Koulier, což je úplně báječný. Jak jsi na něj přišla? My jsme věděli, že chceme prorazit s novou značkou. Tak jako kdysi, když jsem otvírala zámek Loučeň, tak jsem vytvořila slovo labirintárium, pro které v té době nebyly vůbec žádné odkazy na Google, dneska jich najdete nevím kolik tisíc. Takže jsem věděla, že má-li to mít komerční úspěch, potřebujeme novou značku. A fakt jsme na to šli těmi cestami podle učebnic marketingu a nevím čeho dalšího, jak se vlastně má vytvořit nová značka. Takže má to být název tříslabičný, Koulier. Nemá být zaregistrovaná doména, nemá být tomu nikde ochranná známka zaregistrovaná, nemá být Instagramový profil s totožným názvem, aby to nebylo zaměnitelné. Takže v podstatě šli jsme touto cestou a pro nás ten ateliér s koulemi, Koulier, je to krásné české slovo, které je nádherně vyslovitelné i v jiných řečech. Mm-hmm. Prostě když to vidí cizinec, rodilý mluvčí anglický, německý, francouzský, dokonce i japonský. Jsme si to přehrávali na Google překladači, tak v japonštině se koulier krásně nechá vyslovit jako koulie. Takže jako... Zní to noblesně. To dá rozum. A teď mi pověz, ty jsi vlastně pracovala ve službách, kdy jste i zámek Loučeně, vlastně služba. Teď máš najednou výrobu hmatatelného produktu. Je to i pro tebe velká změna? Určitě. Já zatím i pro sebe vidím jako velkou výzvu, jako pro mě, jako pro člověka a pro obsažení toho, co vlastně svět kolem nás znamená. Protože já, když jsem začala po absolutoriu vysoké školy v poradenství, tak v podstatě jsem se živila myšlenkami. Potom byl posun směrem ke službám, kde člověk prostě už zaměstnává lidi, kteří tu službu vytvářejí a poskytují. A pro mě ta výroba byla věc naprosto neprobádaná, že něco vzniká z nějakého materiálu, polotovaru, suroviny, to prostě jsem neznala. A tím, že jsem ekonom, tak v podstatě i ekonomické uchopení toho procesu výrobního pro mě bylo velkou neznámou. Takže když jsme se dostali k tomu, že můžeme vyrábět a tvořit a prodávat, tak pro mě i po té odborné ekonomické stránce to jako je velká a příjemná výzva a hrozně mě baví vytvářet naše ekonomické vnitřní systémy a nástroje na evidenci a všechno. Takže za mě to je super. To je úžasný. Co tě tam nejvíc překvapilo? Jako na sklářská výroba je něco, co běžně člověk opravdu se nenaučí ve škole. Ani řídit, ani praktikovat. Co tě tam nejvíc překvapilo? No já to nemusím umět, to umějí ty ostatní, že já jenom říkám, co mají dělat. Takže, ale co mě teda osobně nejvíc překvapilo, že potenciál té kulaté, vyfouknuté baňky, té koule, je za mne nekonečný. Za ten rok, kdy jsme na trhu, jsme pro mnoho klientů zpracovávali různá zadání. A od motivu na tři oříšky pro popelku, což je krásná česká pohádka, přes zvonky štěstí, vlastenecké perničky, tak jsme dělali spoustu dalších věcí. Dělali jsme pivovarské koule. Teďka děláme ozdoby pro jednu vodárenskou společnost, kde jedna symbolizuje splaškovou vodu. Prostě my jsme udělali baňku, která je symbolem splaškové vody. Dokonce děláme bakterie. Máme teďka nejnovější islandskou kolekci. No a momentálně teďka jako se realizujeme v secesi. Což je pro mě osobně srdeční záležitost, protože mě secese vždycky byla blízká. Já k těm památkám za svůj život jsem našla jako velmi blízký vztah. Bydlíme v domě, který projektoval architekt Gočár, což teda není úplně čistá secese, ale předtím jsem žila v Kotěrově vile. Takže pro mě objevit kouzlo toho, že ty secesní motivy se nechají přenést nejenom na kulaté baňky, ale i na další tvary vyfouknuté našimi foukači, tak to je úplně... Já tam mám extázi doslova. Ale ty už si těm kouličkám nebo koulím měla vztah i na zámku Loučeň, protože pokud vím, tak vy jste proslaveni právě tím vánočním stromem nebo ano. S tím celým cyklem. V podstatě k vánočním ozdobám mě přivedl náš loučenský příběh vánočního stromečku, což je pravidelná adventní prohlídka zámku jinak,
kdy na té tradiční prohlídkové trase my do každé místnosti dáme jiný vánoční stromeček. Ale jiný nejenom tím, že je jinak ozdobený, ale vlastně doslova vyprávíme příběhy. Vyprávíme o tom, ty naše sylaby jsou, jak se vlastně stromečky zdobily, kde se začaly vyrábět vánoční ozdoby, čím vším možným a jakým materiálem to je možné nazdobit. Máme tam vždycky nějaké takové nadstavbové téma. Loni to byl věhlas průmyslu první republiky, takže jsme měli stromeček strojírenský, měli jsme stromeček textilní, sklářský, věřte, nevěřte, pivovarský, který byl nejúspěšnější. Takže v podstatě pro mě ty vánoční ozdoby a téma Vánoc se stalo běžnou náplní pracovního kalendáře již před 5 lety. A v podstatě díky tomu jsem se seznámila s výrobci nebo s těmi, kdo na českém trhu něco vyrábějí. A právě když jsme zjistili, že ta jedna výroba je zavřená, tak jsem si řekla, to není možný, to se prostě takhle nemůže nechat přece. Tak musíme s tím něco udělat. Hmm. Ty máš takový jako velmi hezký vztah i těm lidem a mluvíš o nich na rozdíl od mnohých zaměstnavatelů a majitelů firem velmi krásně, že vlastně pro ně chceš i lepší platy, lepší peníze, že si zaslouží lepší ohodnocení a musím říct, že to se mi extrémně líbí. Nevím, jak je to v jiných segmentech sklářství, ale já o tom teda moc nevím, jo? Já jsem v tom nováček, jak jste říkali na začátku. Ale já jsem z těch indicí pochopila to, že lidé, kteří umějí takto krásné věci tvořit, v podstatě dlouhou dobu měli platy odpovídající lehce nad minimální mzdou. Dokonce několik měsíců v roce byli na úřadu práce, protože ti zaměstnavatelé prostě pro ně neměli náplň. A já si myslím, že dokud my to odvětví neuděláme konkurenceschopné i ve smyslu odměňování, tak se nám do něj nikdo hrnout nebude. Protože jestli mladý člověk, který třeba kreativní, radši půjde, nevím, co bych řekla, pracovat někam do, nechci zlehčovat cestovní agenturu, jo? Ale když třeba, když to řeknu, v pokladně v supermarketu si může vydělat nějaké peníze za to, že dělá píp, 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 až mu z toho pípá v hlavě, tak si myslím, že člověk, který dělá takto krásné věci, musí být motivován platem, že si vydělá víc než v tom Lidlu, protože na to, aby dělal, pardon, jsem asi neměla říkat, ale já do Lidlu chodím ráda. tak proto. Že když někdo umí něco speciálního, tak by za to měl být speciálně odměňován. A pro nás ta koncepce udržitelnosti toho řemesla spočívá i v tom, abychom zajistili takový odbyt za takové ceny, kde ta produktivita lidské práce bude na úplně jiné úrovni, než zvykla býti. A já se zeptám, Kateřino, protože ty jsi velmi kreativní a současně sklářství a vánoční ozdoby a kouličky. Jak vlastně ty bojuješ s tou sezónností? Ty jsi zmínila, že občas ti lidé byli vlastně na úřadu práce, předpokládám, že z důvodu právě sezónnosti. No, já mám takovou vizi. Manžel říká, že jsem naučila český národ chodit na zámky v zimě, a tak já ho teďka chci naučit kupovat vánoční ozdoby v létě. A jak to chceš udělat, jestli je to veřejné? Je to veřejné, pochopitelně. My jsme začali letošní prázdniny festivalem labutí. U nás na Offlandě jsme vytvořili speciální prodejní výstavu, kde jsme nainstalovali 2022 labutí v roce 2022. Vytvořili jsme s tím český rekord, který máme zapsaný v České knize rekordů, a pozvali jsme všechny, ať se na tyto labutě, kde to bylo 170 unikátních dekorů plus asi 18 dalších párů, které jsme vyrobili jenom pro ten festival, lidé mohli přijet, podívat se, prohlédnout, šli na exkurzi do sklárny a potom, a to bylo pouze při příležitosti festivalu, si jednu labuť mohli dozdobit. A pro mě lidi, kteří drželi tu krásnou křehkou ozdobu v ruce s tím štíhlým krkem a sami si tam vytvářeli některé kombinace barevnosti posypy, já lituju toho, že jsme to nefotili cíleně, protože za mě tam vznikaly tak krásné labutě, že by si zasloužili, abychom je my uchopili do našeho výrobního programu a prostě je vyráběli a prodávali podle toho, co si vymysleli vlastně ty naši návštěvníci. Takže mě to hrozně baví, že jsme jim vlastně takhle během léta s našimi labutěmi, které přilétly na Offlandu, mohli jako dát prostor k jejich vlastní tvořivosti. Takže to je jedna z cest, jak vlastně přitáhnout pozornost
možnost k ozdobám i v létě. Určitě, určitě. Máme otevřené exkurze celoročně, jezdí k nám již teďka spousta škol. Dneska zrovna přišly dvě paní v nejlepším věku důchodovém si objednat exkurzi pro svůj klub seniorů, takže nás to velmi těší, že si lidé najdou cestu na offlandu, my se jim věnujeme, provedeme je výrobou, ukážeme jim, jak se to fouká, maluje, stříbří a smáčí a potom v rámci našich tvořivých dílníček mají možnost si právě jednu ozdobu dotvořit, případně si můžou doplatit další, že ano. Máme tam svoji vlastní podnikovou prodejnu, s kompletním vánočním sortimentem a na ty nejvytíženější víkendy, kterými budou ty adventy, stříbrná, bronzová, zlatá neděle, tak plánujeme ještě otevřít další prostory, abychom každého, kdo tam na offlandu přijede, mohli uspokojit, aby lidi nestáli někde fronty na sněhu. A což zní sice zajímavě, ale... No to už loni bylo. Stály fronty, tak jsme také otevřeli grill. Zapojila jsem celou rodinu, manžel griloval klobásy a synové prodávali svařák a horký punč. Báječný. Rodinný podnik. Já se vrátím ještě možná k tomu ocenění těch vašich zaměstnanců, které si určitě zaslouží, ale samozřejmě tebe to staví do těžké role vlastně vzhledem ke konkurenci, protože ty ceny mest se musí promítnout do finálních cen. A teď konkurence bude ráda a jejich zaměstnanci také. No, pokud to takhle postavíme, tak ano, ale jak tvoje produkty vlastně budou v tu chvíli konkurenceschopné? My děláme úplně jiné produkty. Prostě naše koule jsou jiné. Takže já tomu věřím, že prorazíme a věřím, že konkurence to ocení. My ani jako ostatní výrobce v Čechách, kteří jsou tady, nevnímáme jako konkurenci. My jsme všichni na stejné lodi. Prostě pro těch pár posledních desítek lidí, kteří to řemeslo umí dělat, zajišťujeme odbyt. Děláme marketing ve smyslu, aby se ty produkty kupovaly, takže ve finále je jedno, jestli si někdo koupí ozdobu od nás nebo ze Dvora Králové, protože jsou to české ozdoby, vzniklé tady. Lidé, kteří je dneska dělají, jsou v podstatě, řekněme, v poslední většina z nich, v poslední třetině svého produktivního věku a všichni a navzájem se známe. Máme zájem na tom, aby do toho odvětví chodili noví lidé, mladí lidé, aby se to učili a aby české vánoční ozdoby se vyráběly za 50 let, nejenom za 5. Kolik je výrobců v Čechách vánočních ozdob? Takových, jako jsme my, že to děláme od suroviny pod vlastní značkou až po koncového zákazníka s vlastním e-shopem, tak se domnívám, že nás je 6. Mhm. No, to není mnoho. A jak vůbec získáváte třeba pracovní sílu právě z řad mladých? Existuje na to nějaký obor, nebo to jsou skláři klasičtí? Je střední škola v Jablonci, kde se učí i foukání vánočních ozdob, což teda jako z Vysočiny je poměrně daleko. Ale nikdo neříká, že třeba nemůže být výuční obor sklář prostě někde na Vysočině. Aha. To je cesta. Se sklárnami teď mnohdy se právě skloňují i energie, protože ceny samozřejmě energií jsou to, co je potřeba a jsou stále vyšší a vyšší. Jak vy s tím pracujete? Veď vás to ovlivňuje? No pochopitelně, že nás to ovlivňuje, protože když jeden ze základních vstupů se významně zdraží, tak to má dopad do celkového hospodaření. Takže nás to ovlivňuje po té ekonomické stránce, ale kde já vidím velký problém, že to ovlivňuje myšlení těch našich zaměstnanců. Když prostě všude v médiích slyšíte, vidíte, čtete, že plyn je drahý a bude dražší a že se tu a tam nějaký provoz zavřel, tak já to vnímám i tak, že v našich zaměstnancích to vzbuzuje obavy, jestli to ta firma ustojí, jestli tu práci, o kterou už jednou přišli. A v podstatě my jsme je všechny vzali v okamžiku, kdy každý z nich si už buď to našel, nebo hledal nějaké jiné zaměstnání, tak mají přirozené obavy z toho, jestli zase třeba za 3 měsíce, půl roku nebo za kdy nebudou ve stejné situaci a budou si muset hledat práci. Takže jako ty zvěsti, a jsou to vážné obavy o to, jak to vlastně s cenami energií bude do budoucna, protože nějaký přechodný výkyv se nechá ustát, ale pokud by to mělo být dlouhodobě, tak je to velmi zásadní. A muselo by se to přehodnotit ve výstupních cenách, pokud ten plyn vůbec bude, že ano, a pokud nás nezavřou, tak já si myslím, že ty sociální jistoty pro lidi jsou i v tomto smyslu, zda zaměstnavatel bude či nebude mít nejenom přístup, ale i peníze na to, aby vlastně ty energie zaplatil. Tak čas ukáže. Jak je široký váš sortiment? Kolik máte druhů?
Když jsme teďka zapisovali vzorky předevčírem, tak jsme na čísle, myslím, 832. Oh. Wow. A to není všechno, ještě to v tom ještě není secese. Takže až přidáme secese, já si myslím, že tak do konce měsíce září jsme na tisícovce. Tisícovku. A kdo to všechno vymýšlí? Máme velmi zkušené vzorkařky, dekoratérky, jsou to fakt dámy, které v tom odvětví pracují buď to několik desítek let nebo desítku let, mm-hmm. a oni ty dekory prostě mají v hlavě, v očích, v rukou, takže je to opravdu kolektivní práce, je to vždycky inspirované nějakým tématem, mm. a já jsem šťastná, že lidi, kteří toto umí, jsem jako v životě potkala a že je mohu zaměstnávat. A to mají takhle volnou ruku v kreativitě? Jsou usměrňováni. Já se zeptám, chodíš někdy, nebo je možné vůbec přemýšlet o tom, že by tvoje výrobky a vůbec všechny ty krásné věci, které děláte, tak nahradily takovou tu jako vánoční tradiční lahev vína? Jako vánoční dárek? Jako třeba vánoční dárek. Určitě, máme spoustu korporátních klientů, kteří jako mají zájem i vánoční ozdoby dávat jako dárek. Mm-hmm. Já myslím, že zatím to na českém trhu mezi těmi reklamními agenturami není zažité, nemá to takovou tradici, ale my na tom intenzivně pracujeme a chceme dát těm firmám možnost, chtějí-li rozdávat vánoční dárky, jasně, ať dávají česká vína, mm-hmm. ale ať dávají také české vánoční ozdoby. Hmm. Jaký ty máš vůbec tak k Vánocům? Já miluju Vánoce. Pro mě jsou Vánoce prostě otázka štěstí, dětství, radosti. A jedním z našich sloganů je, že foukáme radost. A já to tak upřímně cítím, protože, a to jsme si zažili na zámku Loučeň, možná jsou lidé, kteří nemají úplně rádi vánoční svátky nebo je neslaví, ale 99% lidí má rádo vánoční stromeček, tu krásnou atmosféru adventu, sklidnění, takže za mě Vánoce jsou jedno z nejkrásnějších období roku a už na zámku s příběhem, tak i teď ve sklárně. Prostě mám z toho hezký pocit, že můžu lidem zprostředkovat něco, co jim dělá radost. Jak vypadá vánoční stromeček u majitelky sklárny, která vyrábí vánoční ozdoby? No tak ono to vloni bylo takové trošku jako kovářová kobyla chodí bosa. Ne, takže jsme si ozdobili stromeček tím, co bylo doma. Ale zase je pravda, že my ke svým vánočním ozdobám rodinným máme osobní vztah, protože vlastně základ naší barevné kombinace jsou takové, řekla bych, zeleno-tyrkysové až ledové ozdoby, které mi přivezl syn z exkurze právě z Horního Bradla, kde byl asi v první třídě na výletě. A tyto vánoční ozdoby nemohou na našem stromečku chybět. A vždycky si doplňujeme dalšími tvary, dekory, figurkami, aby tam vždycky byl ten zeleno-tyrkysový ledový základ. Takže u nás je stromeček takový vánočně ledový. Možná vysvětlíme jenom našim posluchačům, že Horní Bradlo vlastně byla ta původní výroba. Ta uzavřená výroba. Sklárna, ano, ano. Tak, takže vy už jste tenkrát v podstatě už... Ano, my jsme tam celá léta jezdili nakupovat, takže pro nás to jako, že člověk si chodí do jako své domů. Pekárny, do své cukrárny, tak my jsme si jezdili do svého Horního Bradla pro vánoční ozdoby. Tak ty jsi říkala, Kateřino, Vánoce, čas adventu, sklidnění. A já vždycky, když spolu mluvíme, tak mám přesně tenhle ten pocit z tebe. Vždycky takovou jako krásnou, klidnou energii. A současně zámek, sklárna a ty takový ty jako hodně business věci. Jak se tohle to dá vlastně zařídit a skloubit? A být takový pohodě. Jo, z tebe ta já mám sála. Radost, když mohu dělat smysluplné věci. A mně jak zámek, tak sklárna dává smysl. A ráda za sebou vidím nějaký hmatatelný výsledek. Takže pro mě třeba pochvala od klienta, který napíše, že byl na zámku a jak se jim to hrozně líbilo a že byl fantastický průvodce, to jsou věci, které mě nabíjí. Já jsem nikdy v podstatě nebyla nikým zaměstnaná. Já jsem zaměstnávala sama sebe. A dneska už dohromady tisícovku dalších lidí, kteří u nás prošli. A já prostě musím pokračovat v tom, co jsem začala, protože je to metoda pokus omyl. A jenom jako nikdo mi nedá jiné vysvědčení, než ten výsledek, který vytvořím. Takže pro mě, jestli říkáte klid, tak plyne z toho, že za sebou vidím výsledky. Mm-hmm. Jaký jsou trendy v ozdobách? Panuje taky i v rámci vánočních ozdob nějaká specifická, vždycky jako
Design, směr, co, barva, barva, co letos frčí, prosím tě. Jaký jsou letos Vánoce? V Čechách klasické. Český základní zákazník nepodléhá tak nějakým barevným trendům, že se vyhlásí barva a teď všichni si to nakoupí do nějaké barvy. Barvou roku 2022 je barva Very Perry, je to taková tmavě fialová, krásná, já tu barvu miluju, takže pochopitelně máme i kolekce Very Perry, je inspirovaná českým kvítkem barvínkem, protože vlastně to je ten periwinkle, ten kvíteček krásný fialový, takže máme i Very Perry, ale český zákazník miluje červenou, zlatou, bílou, máme i černou kolekci, máme vlastně 12 základních barevných kolekcí Collier Basics. A ta černá, ta je taková, buď to vzbuzuje absolutní nadšení, anebo absolutní odmítnutí. Ale je to prostě pro někoho to krásné a to pravé. Takže klasika, červená, zlatá, bílá a potom všechno ostatní. Dobře, anebo teda Very Perry, když chceme být in. Kdo chce být in, tak Very Perry. Very Perry. Máme teď novou islandskou kolekci, kterou dělala pro nás jedna zákaznice, výherkyně naší soutěže v loni na Facebooku, takže vyhrála možnost vytvořit si vlastní kolekci vánočních ozdob. A protože Dominika má ráda Island, tak si navrhla islandské vánoční ozdoby a ta kolekce teda musím říct, že je velmi povedená. Od září je také na našem e-shopu. To asi nebude zelená barva, že jo? Není, je krásná. Je inspirovaná islandskými vzory Lopa Peisa. Je černobílá s modrými, takhle bílo-modrá s černými akcenty, takhle bych to řekla. Je tam i kulička, která symbolizuje polární záři. To je hezdý. No a mluvila jsi o českém klientovi, jak je to v zahraničí? My zatím prodáváme na českém trhu. Máme několik zákazníků, kteří si od nás už v loni objednali i do zahraničí. A letos mám ještě v plánu do Vánoc provoznit i zahraniční verzi e-shopu, tak abychom mohli prodávat klientům v evropských zemích. A tvoje vize, když se třeba řekneš za 5 let, kde bude Collier? Na Offlandě. Chápu. A kde všude koupíme věci od Collieru? Kde všude? Já bych ráda navázala partnerství s prodejci českými, českého skla, aby v sortimentu, který oni prodávají, tak aby byly i vánoční ozdoby. My ten první rok letošní vlastně máme takový, kdy se učíme stát na nohou a v příštích letech to pro mne bude o navázání kontaktu s dalšími místy, kde bychom mohli prodávat. Pro nás ten letošní rok je o Offlandě, o té naší prodejně, tvořivých dílničkách, o našem e-shopu a až toto si přesně vybudujeme, tak potom můžeme vykročit z té Offlandy dál. Říká se, že plavky se mají prodávat v podstatě, nebo prodejce plavek prodává v zimě, že jo, aby už letní sezona byla vyprodaná. Jak to je s kouličkami? Má to také nějaké svoje prodejní cykly? Určitě ano. Ten zájem, že lidi začínají přemýšlet o Vánocích, se probouzí na konci srpna, když se vracejí z dovolených, tak začínají nakupovat vánoční dárky a ten největší boom je od 15. října do 15. prosince. Takže to je ta hlavní vánoční sezona pro prodejce a výrobce vánočních ozdob. Je nějaká akce třeba, která tě potěšila, nebo nějaký úspěch, nebo něco, co si teď v rámci Collieru a kouliček zorganizovala nebo dokázala? Mě nejvíc těší příběh vánočního stromečku, který si už na Loučenském zámku našel pevné místo v kalendáři. Nám se na něj vracejí zákazníci, teda návštěvníci, že na zámku jsou návštěvníci, v Collieru jsou zákazníci, to je jiná terminologie. Takže máme rodiny, protože už byl 4. ročník v loni, letos bude 5. ročník a máme opravdu návštěvníky, kteří 4x byli. A když mi ti lidé, protože já sama chodím také provádět, řeknou, že už si nemysleli, že to může být jiné, ale že to zase bylo jiné a zase to bylo úžasné, tak pro mě tohle je největší úspěch. Že dokážeme ten koncept budovat a rozšiřovat způsobem, že lidé přijdou opakovaně a jsou opětovně potěšeni. Pochopitelně komerčně to znamená, že snad přivedou i další a fakt to tak funguje, že mnoho našich návštěvníků, děláme si průzkumy, přichází na doporučení těch, kteří už u nás byli. A necháš, můžu prozradit na povědě, já jsem se chtěla zeptat, letos, jestli nás necháš nahlédnout trošku pod pokličku, co letos se téma chystá. Letošního roku je Óda na radost. Já jsem tady o radosti už mluvila,
protože jsem s ní bytostně propojená, ale tím, že Česká republika v tomto pololetí předsedá Evropské unii a Oda na radost je evropskou hymnou, tak nám to přijde takový hezký přesah a příležitost připomenout i zdobení vánočních ozdob v jiných zemích v Evropě a celé to bude koncipováno jako prohlídka historie zdobení vánočních stromečků v Evropě. Ne všude vánoční stromečky vypadají tak jako u nás. Také máme tradičně povídání o tom, kdo v jaké zemi naděluje vánoční dárky, takže i ta část prohlídky věnovaná evropským dárkonošům bude rozsáhlá. A na co se velmi těším, tak je možnost, že vyzdobíme vánoční stromeček v Evropském parlamentu, pro který je věnovaná právě secesní kolekce. Wow, tak to bylo úplně top. Já už jsem ve Vánocích. My už jsme ve Vánocích, je sice září, ale... Máme Vánoce celý rok, každý den. S tebou ano, je to moc hezký. A poslední otázka, takovou osobnější. Když by si mohla vzkázat něco svému 20-letému já, co by to bylo? Tak to je hodně osobní. Asi nečekej, že tvůj život se bude odvíjet podle toho, jak si ho plánuješ, a buď otevřená všemu, co ti život přinese. Děkuji. Teď Kateřina tady zastavila čas. Přesně. Krásný. Kateřino, já ti moc děkuju. Přeju, ať máš spoustu radosti a štěstí, ať vánoční ozdoby a nejenom ty stále ti dělají radost, nejenom tobě, ale i nám a všem tvým zaměstnancům, o kterých tak báječně mluvíš, protože to mě opravdu zaskočilo, až jak silné to je. A těším se zase na viděnou i na některém z boardů, kam vlastně ty pravidelně chodíš. Děkuju. Děkujeme. Já děkuji, bylo to moc milé, holky. Vážení posluchači, pokud vás Kateřinin příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte náš podcast, sociální sítě anebo web Expertní board 21. Těšíme se na vás příště na viděnou nebo naslyšenou.